ten vysoký vál. V téhle chvíli z důvodu rozvolňování máme možnost obnovit výcvik celého praporu. Jsme tady téměř celý prapor v vojenském újezdu Hradiště. Naším cílem je znovu naskočit do toho výcviku, do toho tempa přípravy čet, tak, abychom splnili ty cíle, které jsme si pro tento rok splánovali. Co se týká dnešní činnosti, tak v druhé mechanizované ty bude probíhat bojová střelba mechanizovaných čet. Cílem její přípravy by mělo být roční taktické cvičení na konci roku v rámci praporníčového vedení Griffin 3 a v současné chvíli jednotka prošla kontrolu sladěnosti čety a bude provádět bojové střelby čet.